Tržní číslo 1061 dopravce MBM do stanice Varnsdorf s odjezdem 7 hodin 26 minut přijede v nástupišti číslo 2 severní část. The fast train number 10601, operated by MBM to Karlsruhe, departing at 07:26, will arrive at platform number 2, north section. Řízení číslo 10601 dopravce MBM do stanice Varnsdorf s odjezdem 7 hodin 26 minut. Odjede od nástupiště číslo 2 severní část. The fast train number 10601, operated by MBM to Karlsruhe, departing at 07:26, will depart from platform number 2, north section.